Dnešním hostem na Houseboatu je profesor Martin Štol. Já tě, Martine, zdravím. Já tě taky zdravím. Že jsi přišel. Kromě mnoha, Martin je opravdu jako nesmírně košatá osobnost z hlediska svého díla, z hlediska své práce. Je dokumentaristou, žákem Jana Špáty, až bych řekl jako pokračovatelem a kronikářem Jana Špáty. Je velkým teoretikem médií a z těch jako všech věcí, které bych ještě mohl vybírat, bych zmínil tvůj rys, který se mi líbí, že když si narazil na díla, která jsi považoval za nutné, aby knižně vyšla a nebylo kde je vydat, tak si založil knižní nakladatelství Malá skála, aby ty tituly vyjít mohly. Ano. Takže jako si i hybatel, to je to důležité, co chci říct, že proti mě nesedí jako v uvozovkách pouhý teoretik, ale člověk, který s médií pracuje i prakticky. Protože dobře. Jako téma, o které jsem tě požádal, že bychom se o ně mohli bavit, je televize a Česká televize. Což teda uf, to jenom takhle se řekne, tak člověku může být úzko. Asi bych předeslal ještě jednu věc. Nechceme prosím hodnotit, co jak má nebo nemá být s Českou televizí. Vůbec nechceme komentovat současnou situaci kolem České televize, vůbec ne. Spíš uchopit téma České televize a jak k němu přistupovat. Ty jsi autorem těchto publikací Television and Totalitarism in Czechoslovakia a zahájení televizního vysílání, zrození televizního národa, tedy nás. Ovšem to jsou historické publikace, takže to se týká československé televize, obě tyto publikace. České televize se to netýká vůbec, jenom toho založení na konci. Tak pojďme k té československé televizi. 1.5.1953 vznik nebo zahájení vysílání československé televize. Co tomu prosím předcházelo? Jaká byla ta situace, než jsme u nás začali vysílat? Tak to je první půlka téhle knihy. Předcházelo tomu to, že my jsme v oblasti rozhlasu jsme byli velkými průkopníky. Za první republiky jsme byli vlastně druzí, kteří spustili na kontinentu rozhlasové vysílání, radiožurnál. A vypadalo to, že s televizí to bude podobně, protože máme taky takové, máme skvělé technické kádry. To ještě nebylo to slovo komunisticky míněno, to bylo prostě skutečně technické kádry. A máme spoustu radioamatérů, radioamatérské hnutí ve 30. letech bylo obrovské, prostě silné. A ta televize, jak zároveň přicházel zvukový film, potrubní pošta, letecká pošta, telefon, gramofonový průmysl, to všechno bylo v těch 20. a 30. letech plno novinek, že vlastně, já to říkám v té knižce, že prostě ta doba byla těhotná televizí. Prostě to už muselo přijít, protože k tomu rozhlasu, k tomu zvuku se musí jenom přidat přece obrázek a už to je televize. Navíc z Německa, z Anglie, z Ameriky i ze Sovětského svazu už bylo jasné, že ta televize se tam jako zahájí, i to vysílání se tam zahájí, nejdřív experimentální, pak nějaké pravidelné. Těhle z těch pár zemí to stihlo mezi válkami. My jsme to nestihli a upřímně řečeno se tomu vlastně nedivím, protože jsme vlastně stáli tváří v tvář problému, že ono to není jenom přidat obrázek. Ono to je úplně jiná technologie, daleko těžší. Vyrobit tu televizor je tak obtížné, že prostě a tak drahé, že si to málo kdo může dovolit. To je lepší být radioamatér a udělat si prostě nějakou, že vystrčit si drát a jako to šlo, že? To se dalo učit i v takových těch jako radioamatérských klubech a tak, to schodil jako na do dílny, prostě jako zájmový kroužek, jo. A televizi si takhle jako nevyfoukneš si jako v obrazovku, jako jo, prostě elektronickou, nejde to. Takže to jako narazilo. A ono to takhle narazilo i v Německu. Goebbels prostě zrušil televizi jako svůj nápad, že televize bude mít podobný účinek jako film, tak to pak, když viděl, v jakém stavu technickým to je, tak to jako zrušil. V podstatě jenom nechal vojákům a v podstatě řekl, ne, naše úsilí bude dál propagandistický se týkat filmu, že jo, samozřejmě tiskovin, rozhlasu samozřejmě. Až po válce teda se vlastně potom z toho stalo, že skutečně televize se už začala jako dělat jako už se přišlo na to, jak udělat daleko lepší rozlišení obrazovky. Přišli na to mimochodem nacisti a přišli na to v Tanvaldu. Takže to je pro zajímavost taková kapitola tady. Já myslím, i tady to jsem pro svět chtěl, aby tam byla kapitola o tom, jak nacisté v pohraničí, tedy samozřejmě v Sudetech, v Tanvaldu, v Smržovce, vlastně dokázali udělat televizory, které už mají 625 řádků, což byla poválečná norma až do digitalizace. A tam pak přišla Rudá armáda, přišla tam Československá armáda, koukala, říkala, no to je neuvěřitelný, ještě před nedávnem to bylo 344 řádků, jak to, že najednou to je 625, všem spadla čelist. No a
tím pádem z toho se stala pak norma. V Sovětském svazu začali s tím v Anglii a tak dále. Takže my jsme pak taky začali. Takže naše první televizní kamery a první televizory byly taky na 625 řádků už. A vlastně podle toho je to nacistické normy. Takže a sovětská televize je taky podle nacistické normy, protože když potom na konci války 45, když ta Rudá armáda přijela, tak to zabavila všechno jako válečnou kořist a odvezla ten celý výzkum přes Žitavu do Leningradu. A navázali na to a pokračovali dál. Jedou. Takže do dneška. Celá Evropa na to jede, teda jela do digitalizace, než se samozřejmě změnil princip vůbec jako televizoru a tak dále. No nic. To je odvážná teze taková, já to chápu. Ale mně se líbí, a baví, a jsem s ní. Tady toto není vědecký pořad, takže jako vyloženě nevědecké věci sem nepatří, ale tohle to ano, tohle to je vítané. Takže tomu předcházelo to, že byla tradice za první republiky už nějaká, že byli tady lidé, kteří chtěli tu televizi tady zavést, například Jaroslav Šafránek, takový jako velký propagátor televize a rozhlasu, sám si sestrojil dokonce, sám si strojil řetězec. Sám, jako první řetězec, já když říkám, že kdy vznikla Československá televize s malým č, tak říkám, že to je 5. nebo podle toho 10. prosince 1935, protože to je okamžik, kdy byl smontován a kdy byl prezentován 10. prosince 1935 v Národním domě osvěty na Vinohradech právě panem docentem tehdy Šafránkem. Televizní přístroj původní československé jakoby, výroby. Uhum. Ale to byl jako prototyp, se kterým on pak objížděl celou republiku a dělal tomu velkou propagaci a tak dále. Takže i tenhle člověk se potom divil v 45. roce, jak je možné, že najednou to je 625 řádků. No, toho už pak jako nepustili k tomu té televizi, to už byl jiný osud a jiný vyprávění, ale potom teda televize byla vlastně v armádních rukách, díky tomu Tanvaldu, že jo? Protože to byla vlastně tajný výzkum vojenský. Že jo? No a pak se přemýšlelo, co s tím. Padla železná opona. Čepička řekl, televize mě nezajímá, já potřebuji radiolokátory, protože musíme hlídat vzdušný prostor, že, proti imperialistům. A promiň, nebyl tam tlak jako propagandistický právě komunistický? Právě ještě který, nebyl. Že by říkali, chceme to. Ještě právě nebyl. To právě se přišlo, že nejprve bude jenom, jako, že zruší se tato výroba, nebo ten výzkum. A protože naštěstí už tu televizi, ty úspěchy, které tam byly, přece jenom těch československých jako techniků, které tam pokračovali v tom výzkumu, tak už byly jako známí i třeba v Československém rozhlasu a už byly prezentovány v novinách a tak dále. Tak ředitel tehdejší, ještě to nebyl vlastně ředitel, ale to je jedno, Kazimír Štál, což byl potom předseda akčního výboru a stal se pak generálním ředitelem rozhlasu a tak dále, za všechny možné odměny dostal, tak ten ale byl tak prozíravý, že vlastně tu televizi si vzal potom jakoby pod svůj, že vlastně ji převedl pod rozhlas. A tak se stalo to, co bylo naprosto přirozené pro všechny ostatní televize ve světě, kde vznikaly drtivé většině v rámci rozhlasu, jako instituce rozhlasu, a tady taky. Takže když je dneska výročí televize 1.5.53 a v české televizi vždycky je nějaký kolem toho pořad nebo něco, což je v pořádku jistě, ale já vždycky přijdu a provokativně říkám, ale počkejte, to má slavit rozhlas. To nemá slavit televize. To byl úspěch Československého rozhlasu, že spustil jeden kanál, jako byly všechny ty kanály, jednička, Československo 1, Československo 2, tak byl jeden kanál, který se jmenoval prostě televizní vysílání, nebo ústřední televizní studio Praha, televizní studio Praha, jo. No a tam vysílal. Problém byl ten, že to byla jako, to byl kanál, který postupně, jak začínal čím dál tím víc vysílat a díl a tak, že těch požadavků finančních, organizačních a tak dále bylo tolik, čím dál tím víc, že nakonec to byl, ten kanál stál daleko víc než celý ten zbytek toho rozhlasu a celého toho provozu. A pak to oddělili? No a pak, ano, trvalo asi 8 let, než se našlo moc, jak to oddělit od sebe. V 64. roce vznikl zákon, kde byl tedy stanoven dva zákony o Československém rozhlase a Československé televizi a ty teda už jako definují tu televizi jako samostatný a rozhlas jako samostatný. Od té doby už nejdou spolu. A to se stalo v drtivé většině zemí. Někteří zůstali, jako třeba Radio Televize Luxemburg, že jo, BBC a tak dále, zůstali. A někteří nezůstali, jako například my, nebo jako v Americe samozřejmě různý, byly samozřejmě korporace a tak dále, že jo. No a na Slovensku to nedávno zase sloučili, že jo.
Mě by zajímal ten propagandistický prvek a vlastnický prvek v těch 60. letech. Bylo to tak, že televize, když začala vysílat, tak se k ní rovnou přistupovalo politicky tehdy, že jako toto bude ten kanál, kde budeme šířit to naše dobro? Je potřeba si uvědomit, že televize jako taková, to je jedno, že se jmenovala Československá, televize jako taková je jediné médium, nebo bylo jediné médium jako takzvaných hromadných sdělovacích prostředků, dneska masových médií, bych řekl, které vzniklo až v době komunismu, nebo toho, toho režimu. To znamená, že bylo hrazeno z peněz toho režimu, toho státu. Bylo to státní médium. Televize vlastně až do roku 1989-90 nezažila vůbec jiný stav. Rozhlas ne, rozhlas začínal jako soukromá firma Radiožurnál, pak do toho vstupoval postupně stát, pak to bylo čím dál tím víc, pak byl postátněn, pak byl, s tím byli, byla tam nějaká zkušenost, že byla tam nějaká, že to funguje nějakým principu, že jo. Kinematografie byla soukromá, že jo, až potom přišel dekrety, že jo, Benešův a tak dále. Televize tohle vůbec neměla, tohle to prenatální zkušenost vůbec neměla, ty pokusy vůbec nepočítám, to jsou takový experimentální technické pokusy. No a takže vlastně vůbec co s ní u nás vznikla prostě jako státní médium od začátku do konce. A takže pak se velmi divila samozřejmě najednou, všichni se divili v 90. roce, co teda s tu televizi teď máme jako dělat, jako co to teda je. Tak je to zase výhodný, aby stát měl takovýhle kanál, který může něco sdělovat, že jo? To zase jako není úplně špatný. No a když už zase nemáme tu jednu stranu tady, že jo, ono, takže najednou to bylo úplně v váku. A já považuji za zázrak, opravdu jako to považuji za jeden z velkých zázraků, že se podařilo v roce 91 udělat zákon, ten, který platí do dneška v novelizaci, o rozhlasovém televizním vysílání, kde se vlastně predikuje a pracuje se s tou veřejnou službou, jo, která ještě v té chvíli vůbec neexistovala, nikdo nevěděl, co to je, proč by to mělo být, jako jak s jakýma licencema. Tam se ustanovuje rada pro rozhlasové televizní vysílání v tom zákoně a je tam jako to znamená, že se počítá s tím, že budou nějaký soukromý rádia a soukromý televize v roce 91. To bylo sci-fi, kde by se kdo vzal, jako možná přijdou nějaký Američani, no, když jsme tady otevřeli, jo, ale ty přišli vlastně daleko později. Všechno to bylo vlastně původní, přišli Francouzi. V rádiu se to hodně stalo, samozřejmě v rádiu těch rozhlasových majitelů bylo samozřejmě západních jako hodně. No, není, tak to jsem odbočil. No, takže propagandistický prvek, že to je, to určitě od začátku bylo míněno, jako, že to je jako jeden z dalších propagandistických kanálů. Problém byl v tom, že ta dostupnost té televize, právě těch televizorů, byla tak špatná, respektive stály tolik. Jo, když ten televizor stojí prostě jako 4 platy, tak si ho nekoupíš. Prostě jako. Museli dokonce dojít k úpravě cen. Vždycky se dělali úpravy cen. Jestli si pamatuješ možná z dětství, říkalo se úprava cen, přijde úprava cen. To znamenalo zdražení, to bylo jenom jiné slovo. Tohle bylo jediný, co já vím, případ, kdy bylo zlevnění, zcela cílené zlevnění do polovičku, protože když si to někdo nekupuje, tak tam můžeš vysílat sebe krásnější básně o Stalinovi, ale jako nic. Proto se i přece pořádala taková ta setkání u televizorů, skupinová promítání nebo skupinové sledování televizních pořadů a no, podobně. No tak počkej, ono to bylo kvůli tomu právě, že potom, když někdo se vzmohl a měl tak v ulici, v baráku, měl televizor, tak se k němu začalo chodit na televizi, takzvaně. Když jí měl ve stodole, prostě na vesnici, tak se na stodole udělali prostě židle, natáhli se tam prkna, lidi se tam sedli a tak dále. A chodilo se na televizi. V podstatě to bylo jako televizní kino, taky se ten pojem tak tehdy vžil, televizní kino. Jo. A vtipně je, že Haničincová, Štěpánka a další ještě moderátoře, tak v celý 50. léta mluvili k těm televizním divákům jako k posluchačům. Jo? Říkali prostě vážení posluchači. Jo? Takže no, protože to byl ten rozhlas. Takže tohleto prvních 8 let ta televize jako hledala sama sebe. Zkoušela metodou pokus omyl všechno, co se dá. Nikdo nevěděl a neměl předtím zkušenost, jak se dělá přímý přenos něčeho. Jak se dělá přímý přenos od někud. Jak se dělá přímý přenos, co se stane, když se vezmou herci z Národního divadla a přijdou něco zahrát do studia. Ukáže se, že to je neúnosné, že to takhle nejde, protože ty kamery to vydrží 45 minut. Ta hra má hodinu a půl, musí se s tím něco udělat. Kukátkový princip divadla je jiná choreografie než televizní. Prostě najednou se přišlo na to, že se musí jako pro tu televizi dělat jako vlastní věci, že má vlastní systém nějaký vyjadřovací. A to se během toho postupně zjistilo, já tomu říkám do roku 61, tady končí ta knížka v roce 61, protože v roce 61 bylo dosaženo milion toho koncesionáře. A já tak jako jsem si řekl,
když jsem říkal, musím někdy tu knížku taky skončit, že milion tý koncesionář je taková jako magická hranice, milion, když už něčeho milion, tak už asi to je jako, jaký byl tvůj první milion, tak to je taková ta otázka, že? Tak milion, no a ono je to vlastně jako docela vhodný, že v roce 61, protože od roku 61 nastávají 60. leta, a to je úplně jiná kapitola, jako i dějin, i ty televize, i ty role televize. Takže ta televize se opravdu jako hledala celý ty 8 let a potom už jako šla zralejším způsobem do toho těch 60. let a tam se hrála jako zásadní roli, která myslím je do dneška nedoceněná teda. Tak to já ani nebudu klást otázku. Měl jsem několik odstředivých otázek, jasně nasměroval, že prosím, jaká byla nedoceněná úloha Československé televize v 60. letech? A já to zase vidím trošku jako paralelu k tomu lidskému životu. Jo. Tak jestliže v roce 53 začala, tak jí bylo kolik? V roce 68? 15. Taková pubertačka. Tak to je pubertačka. A já myslím, že v roce 68, zejména v tom období těch 14 dnů, těsně po okupaci, prostě složila tu maturitu. Jako to dítě, který se nejdřív hledá vůbec, jak se dělá to, pak najednou v průběhu toho začne mít nějaký názory, po těch desátých letech začneš mít nějaký názory a to přesně se stalo. A najednou i ředitel Jiří Pelikán, že jo, tehdy chodil prostě do studia, uváděl ty besedy a tak dále, prostě byl stotožněním ty televize, vlastně najednou lidi si říkali, tam to je přímý přenos, tam lidi mluví, jako říkají své názory, jako to není připravený nějaký jako pamflet, tam někdo něco zase čte, nebo nějaký Zdeněk Nejedlý ještě před 10 lety tam prostě vyprávěl, jo. Tak to tady vůbec ne. Diskutovalo se o tom, jestli vůbec ten socialismus v této podobě má být, nemá být, jestli může mít člověk názor, takovýhle jako věci, to když ještě před 5 lety by okamžitě člověka zavřeli, jo. Takže to se velmi jako otevřelo, řada těch publicistů a dokumentaristů, tady teda cítím určitou jako hrdost stavovskou, že prostě právě publicisti a dokumentaristi v 60. letech patřili mezi ty jako ikony v podstatě, jo, to, že Kamila Moučková prostě šla po ulici, prostě to byla ikona, že jo. Ale je samozřejmě i jiný, i takový jako Vladimír Branislav, prostě Jiřich Fajrajzl a tak dále, Jiří Kanturek a tak dále. To byli lidi, kteří totiž se na těch obrazovce projevovali svým názorem. I tím, že třeba udělali reportáž o něčem, co kritizovalo vlastně tu... A stáli tam a říkám, od Kabednářova a další, abych řekl, a pak ještě to odnesla samozřejmě kriminálem v 70. letech. Kdy prostě jde a najednou se ptá toho tajemníka, nemůžete přece z kádrových důvodů to člověka vyloučit, že jo? Jo? To muselo být pro ty lidi úplně zjevení, že ta televize něco takového umožňuje. Pak přišel 68. tam to bylo úplně, cenzura padla, že jo? Úplná otevřenost. Já jenom se volím do toho ještě vstoupím, no. Že to muselo být i pro ty politiky vlastně objevení nebezpečnosti televize. Že do té doby měli vcelku jako bezpečný nástroj propagandy. No. Najednou zjistili, ano. Že jim ta televize může teda ale zatraceně zatopit. Ano, a zároveň, ale oni se taky když proměnili ty politici. A tyhle ty politici už tím začínali počítat, respektive na televize se začala i ty politiky jako vyhledávat. Takže ne nadarmo pan Smrkovský je ikonická postava. Když si pustíš jeho projevy někde, tak je to v podstatě lidovej, to je projev jakého lidového mudrlanta. Jako já to nechci ho snižovat, jeho nějaký intelektuální, to vůbec ne, nebo roli historickou, vůbec ne. Naopak, řekl bych, že právě ta určitá jako lidovost, že ten člověk prostě mluvil tak jako, jak mu zobák trošku narost, jo, a to byl opředej tam prostě o ten pultík a bylo takový souhrozy, musíme, jo, to nebylo žádný Jakešovský jako kecání. To on opravdu tak jako myslel a to, já myslím, že ten, a to již všecko bylo v té televizi jako vidět. Samozřejmě Dubček tam byl každou chvíli a tak dále, že jo. A známé scénky, jak Kubišová prostě s Janžurovou dávají kytku prostě Dubčekovi a vítají ho a tak dále. Prostě to byly, ty lidi byli úplně otevřený tomu a najednou oni, to je další věc, lidi viděli svoje politiky v relativně normálních situacích. Předtím si mohl vidět politiky. Kdy jsi viděl Antonína Zápotocký? Při otvírání dolů, v rozhlase něco říkal. Před filmu v kině, jo, a jinak byl k slyšení v rozhlase. Nikde. A maximálně na tribuně, teda, když jsi šel 1. májem, a tak tam jako nějaká malinká. Jo. Ale tady najednou prostě jako mezi lidi. Že jo. Tou televizi se ty politici dostávali mezi lidi. Jo. A mimochodem teda krásně to zachycuje Vachkův dokument z krátkého filmu, teda samozřejmě, takže to je film Spřízení volbou, kdy je tam to zákulisí té volby toho. Díky moderním tehdy mikrofonům najednou odkryto, zjištěno. Takže to je, bych řekl, úplná esence té otevřenosti. Jo? A toho, jak vlastně i oni sami tam, ten Černík tam stojí a říká, no my jsme s váma tady nepočítali těm filmařům, že jo? No ale tak když už tady jste,
Jo, prostě najednou to přijetí bylo strašně jako novinka úplná. To si i myslím, že zpřízněním volbou je jako tak zásadní mezník ve vnímání československé audiovizuality, že jestli to někde dohledám, tak to rozhodně dám do popisky pod toto video, aby si to případně, podle mě i 10-15 minut vytržených téměř kdekoliv, najednou umožňuje vhled, který je nepředstavitelný. Ano. Je to tak. A samozřejmě je to jenom jakoby určitá esence toho, co se všechno dělo v dokumentu jako takovém, ve filmu, zmiňovaný Špáta, tak samozřejmě a mnoha dalších, jo, dalších dokumentaristů. Ta určitá otevřenost, autenticita, jsem o tom dokonce napsal jenom na to téma autenticity v 60. letech celou studii, prostě, protože mě to přijde jako fascinující, co se jako otevřelo za stavidla. A v té televizi to bylo to též, jenomže třeba to nebylo úplně jako dokumentární, bylo to spíš publicistická práce, no ale po kauzách, po konkrétních příkladech, potom proč není tohle, jak to, že se někdo chová a takhle. A tak jako ta důslednost, to muselo ty lidi fascinovat. Mimochodem tvoje oblíbení Hanzelka s Zikmundem tam byli dnes a denně, že jo, takže ty byly taky dalšími ikonami, že jo, v tomhletom. No a pak přišel ten po té okupaci a tam vlastně se hrstka, nebo nechci říct počet, ale hrstka, prostě celá řada těch pracovníků snažila udržet to vysílání stůj co stůj. Ze všech možných pracovišť vždycky tam přijela nějaká jednotka, rozstřílela jim to tam, oni prchli někam na nějaký cukrák nebo někam, zase chvíli vysílali, pak zase utíkali na Šumavu prostě a tak dále. Tohle to je kovbojka, to je v podstatě 14 dnů, myslím, to by se zpracovalo, to by bylo jako film krásný, to jako hranej film, jo. A potom, když potom nastupovala normalizace v 69., že jo, což nikdo nikdy neříká, se může zeptat historika nějakého, kdy začala přesně normalizace, ale myslím, že jedna odpověď není. Jedna z těch možných odpovědí je samozřejmě volbou Husáka tom, že jo, do předsednictví strany v dubnu 69. Tak na tomhletom sjezdu byl vlastně tohleto vysílání prohlášeno za ilegální. Tak jako byl zrušen Vysočanský sjezd. Najednou něco nebylo, najednou prostě to jako nebylo. Ano, tak to byla je ta doba, kdy nastoupilo opravdu to komunistické ptidepe, věci se začaly nazývat jinými slovy, posouvaly se významy přesně slov. Tak. No a jakmile označíš tohleto vysílání, které bylo hrdinský, vlastenecký, tak najednou označíš za ilegální. No tak a staneš se ředitelem takové instituce, no tak máš ten nejjednodušší nástroj, jak se s těma lidma vypořádat, že jo? Co jste dělal těch 14 dnech. Ajajaj. No jo, to se nenajem díla. Takže buď to odvoláte, posypete si popel na hlavu nebo něco, že ono, nebo bohužel naschledanou, že jo. No a pak do toho přišel samozřejmě 70. rok s tím prověrkama, těch čistkama. Následně půjčení z krizového vývoje. A tak dále. No. Takže právě všechny ty jména, které jsem tady jmenoval, všechny, které jsem říkal, tak prostě si neškrtli prostě během 70. let. Včetně Hanzelky Zikmunda. Takže jako všechny. Pelikán odjel prostě jednosměrným vlakem prostě do Itálie. Boučková skončila a tak dále. No, takže Bednářová, jak jsem říkal, byla zavedená. Tak ještě s Vonsem a Chartou. To už jsou další témata. Nepřátelé státu. Nepřátelé. Nepřátelské osoby. No, takže ta 60. leta v té televizi jsou skutečně jako za jeden z nejkrásnějších řekl, jako příkladů toho, jak médium může tou otevřeností, tou aktivitou, proaktivitou, tou autenticitou, kterou tam vpustí, přispět k těm politickým změnám v podstatě. Já myslím, že to byl jako jeden z partnerů té liberalizace nebo té demokratizace. Možná nebo i spolutvůrců. Spolutvůrců, jo. Jako, skutečně, jako v rozhlase to bylo taky tak, jo. To zase jiný téma, tam to bylo tam zase přes tu hudbu samozřejmě hodně, že jo, a všechny ty možný jako vlivy. Na té hudbě se to dobře ukazuje, co se pouští, že jo. Přestaneš dělat, pouštět Vlacha, ale začneš pouštět, já nevím, Beatles nebo něco, tak samozřejmě už to taky posouvá, že jo, něco a dál. No nic. Takže to myslím, že to je nejzralější období. No a potom přichází teda 70. leta, 80., která si myslím, že se nespravedlivě vnímají jako monolit. Protože podle mě to monolit vůbec není, je to velmi, má to mnoho valérů, není to černobílé, vůbec ne, podle mě. Když se podívám na film, já nevím, na seriál Arabella prostě, nebo když se podívám na panoptikum města Pražského, panoptikum města Pražského, tak je, jako nemyslím, že by v tom byl nějaký extra, jako politický, jako že by to bylo
řemeslně nějaká, že to je odpad nějaký. To jsou věci, které získávaly ceny normálně. A do dneška v mnoha ohledech fungují. A samozřejmě vedle toho byla celá řada, to, co se odehrálo v té instituci samotné, kolika lidem si tam zlomila páteř, nebo si ji nechali zlomit, nebo nastoupili až do teda té znormalizované televize s tím, že budou teda tomu pomáhat. Samozřejmě ta třeba redakce, hlavní redakce dokumentárních pořadů, která se pak nakonec, která se přejmenovala na hlavní redakci dokumentaristy, propagandy a dokumentaristiky, tak to je krásný přece. Jako, když se koukáš na pořad, kde je Československá televize, hlavní redakce propagandy a dokumentaristiky. Aspoň hned vím, tak s čím mám tu čest. To je jako, pravda. Jako to je pravda. Nemusíš se tím jako trápit. Nečekaně přímočaré sdělení. Nečekaný, jo. Takže vlastně to byla vlastně otevřená hra. Vlastně daleko otevřenější než v těch 50. letech, který byly o to nebezpečnější, protože ty všichni pověřenci toho cenzorních orgánů prostě si nevěděl, kdo to je, jo? Jestli to je tvůj kamarád nebo není. Tady samozřejmě taky to takhle bylo pořád prolezlý, ale jako bylo to takový daleko otevřenější, že jo? Ten režim se snažil nějakým způsobem udělat takovou tu smlouvu, co se dneska hodně pořád diskutuje, normalizace a pan Klíma, pan Půlman a tak dále. To jsou velký téma, tak nebudu se do toho pouštět. To je, myslím, že to je strašně složitý. Jo. A velmi senzitivní. Velmi senzitivní. Ale rozhodně asi se shodneme se, že to prostě mělo mnoho jakoby podob. Jako, a že nelze říct, že prostě normalizace byla jenom to. Každý ji viděl nějak jinak, zažívali nějak jinak. A společný bylo to, že se každý člověk musel v sobě vytvořit nějaký postoj vůči tomu, co se žije. Jako, nebo co je od něho požadováno, aby se žilo. Jo. A to se někam posunul, jako něco musel pro to udělat, už se rozhodl, že se schová na houseboat třeba. No, a to reálně jo, je, no, reálně. Opravdu tady ta kolonie lidí na houseboatu v 60. 70. letech si žila svoji malou svobodu uvnitř za tohle normalizace. A tak dále, jo. Nebo teda šli přímo do toho, že to je to slavný Havlovo, že jo, prostě s tím zelinářem, že jo, jak si vyvěsí teda, nebo ano, vyvěsí do výlohy. Do výlohy, jo, tak to je to všechno, tento viděl tak jako kategoricky, že jo, nebo prostě do důsledku. Že a následně viděl, moc bezmocný hledání identity. Jo, takže to jsou chytrý texty, které neříkám, že jsou definitivně platný, jsou to inspirativní texty, je potřeba si nad tím, když se nad tím přemýšlí, tak se musí nad tím přemýšlet mnoha stran a přečíst si Šimečku a tak, ale i si přečíst jako třeba Jiřího Hájka a další, který zase byli, dělali třeba v té literatuře tu komunistickou jako literaturu, jako je to všechno složitější zkrátka. No a rozhodně to není monolit časový, protože jiná byla Československá televize v 74. roce a jiná v 87. v každém případě, to nebe a dudy, že jo, jako. Byť samozřejmě to není jako 50. 60. Tam to je opravdu, to jsou dvě různé entity. Tady je to pořád jedna, která se nějak, něco bylo víc, něco míň. S impulzem pěrestrojky se to samozřejmě jako daleko víc všechno otvíralo, i když ta televize byla hodně teda statická, hodně se tomu bránila, nechtěla, v podstatě byla jedna z posledních, vlastně kdo to vůbec, jako to, jako nakonec už se uváděly hry divadelní a už prostě, které byly už zakázaný lidi se jako mohli objevovat, taková ta šedá zóna, už byly jako taky ty petice a tak dále. A najednou ta televize furt nic, že jo, to držela až do poslední chvíle. No a proto si myslím, že to je druhý heroický okamžik té televize, kdy prostě sama televize, ty samotní televizní pracovníci jdou do těch garáží v 89. roce a řeknou tomu vedení, ale my chceme dělat ty přímý přenosy z té letenské pláně. To nám nemůžete zakazat, to je naše povinnost tohle to dělat. Se vzpomínkou na 68. Že? A tak dále. No a tak pak ten Batrla, ten ředitel tehdejší, prostě padnul, že jo, odstoupil z zdravotních důvodů. Pak se tam vystřídali další nějaký dva krize, snažili ten režim udržet, no a pak se stal právě Feyreisel, že jo, tím ředitelem, jako symbol toho návratu v podstatě. No a začal velký problém, co s tou televizí, jak jsem tady říkal, co teď s ní, jako? A já dovolím podotknu jednu věc, v tom 89. to bylo hrdinství, chci, aby to i bylo zmíněno, ty to na mysli podle mě máš, ale těch, co se postavili v těch garážích tomu tehdejšímu vedení a řekli, my to chceme vysílat, to bylo hrdinství, protože nikdo nevěděl, jak to dopadne a co se stane. To v tu chvíli no, tak neustále bylo ve vzduchu a náš kolega, přítel Dan Růžička, taky televizní historik, který se právě tohleto obdobím zabývá, ten má jasně zmapováno a pan historik, pan Žáček taky, že byl připravený, že akce vlna a tak dále, který jenom na spuštění stačilo jeden telefonát a milice a vojsko obsadí tu televizi. To bylo jako připravený, dokonce už to nacvičovali. Jako, jo. Jenom teda se to nestalo. Prostě, takže to se to nestalo vlastně hrdinství toho, kdo rozhodl, že se to nestane. Takže nevím konkrétně, kdo to z těch lidí kdo tu vlnu zastavil. Jo, zastavil jo. Takže
Takže, no a pak, že se to takhle jako pustilo, no tak ty lidi museli odejít a někdy teda, a samozřejmě se na tom už takzvaně udělali ty tváře a tak dále, samozřejmě zase hrdinsky. Pak už ta televize zase funguje svojí postatou, no, vytváří hrdiny, vytváří ale, tváře, ale ztrácí, přibližuje to ale lidem. Ztrácí svoji, jakoby, svoji, základní prostě jako ustanovení, jo, ta televize jako neví, co je teda, jo. Se právě projeví v tom 91. roce, kde se začne debatovat o tom, to už byly tři kanály, že jo, byl ČT, byl jedna ČT, byla jednička, dvojka a pak byla OK 3. Ano, to jako už myslím, hodně lidí bude pamatovat, hodně, no. Zjevení, no, západních klipů a podobně. A teď najednou se přemýšlelo, že ty frekvence by se teda všechny měly dát nějakým těm soukromým, až budou. A že i teda jeden ten kanál by si možná stát mohl nechat jako státní televizi. To se takhle v parlamentu o tom dokonce uvažoval, že teda jeden bude jako státní a to ostatní. No to se pak jako naštěstí jako změnilo, že to teda ne. A přišlo se teda na ten princip té veřejné služby a to je objev, protože to ta televize neznala. Ale není to český objev. No to určitě. Na místech světa tam jako to určitě bylo se čím inspirovat. Určitě není český objev. To je samozřejmě objev jako anglický zejména. Pak teda nějak aplikovaný taky v Německu po válce, teda až po válce samozřejmě, až potom po ten denacifikaci nějakým způsobem, že to byla součást, vlastně proces zavádění ty veřejné služby byl vlastně jeden z těch projevů té denacifikace, že takhle skutečně totalitní už to nemá být, má to být jiný a jaký veřejnoprávní. No, to si říkám, jestli vlastně sekundárně Goebbels nečekaně nepřispěl i k tomuto druhotným dopadem své samozřejmě. Děsivě brilantní propagandy. Všechny války přispěly k vědeckému pokroku, co si budeme říkat, jak vidíš televize, naše normy jsou všechno na balečném, prostě bohužel, nedá se nic dělat. Takže my jsme se nechali inspirovat tím britským modelem BBC? Ten náš model je takový jako kombinací britského a německého. Ono se to liší totiž spíš v takové té procedurální záležitosti, jak je to kontrolováno, jaká je rada, jak jsou voleni do té rady, kdo je, jak, jo, prostě tohle to se liší, jako různě, a těch modelů je celá řada, to nejsou jenom tyhle dva. To už, v podstatě teď už, jak se podíváš do kterýhokoliv veřejnoprávního média někde ve světě, tak zjistíš, že to je, teda ve světě, v Evropě, protože v Americe třeba takový princip nebo neexistuje. No, tak je to trošku jiný vždycky, jo, ale tak my máme takovou, jako, takový mix, jako, který nějakým způsobem fungoval do televizní krize, pak se změnil na základě televizní krize a funguje trošku tak jinak. No. A teď jako to je samozřejmě jako složitý a nechci to komentovat, protože to se ani nedá. Protože ale pojďme prosím tě říct, co to tedy je, ten vlastně princip veřejné služby, protože hromada lidí v tom má zmatek. Kurní, tak je to státní televize, ale neplatí se to z rozpočtu, my to musíme platit, platit to nechcem, lidi je to stejně jedno, politici si to řídí, nebo si to teda neřídí. Co je podstatou? Co je podstatou? No to si připadám jako stát něco u nás na fakultě, protože to je přesně nás otázek. No, já bych si už je čas, protože musíme jít. No já nevím. Já když říkám studentům, tak třeba jim říkám, milí studenti, teď si zavřete oči a představte si, že nemáme českou televizi. Spousta lidí řekne, super. Představte si to. A teď třeba se chcete podívat na nějaký dokument. Jako. Jsou takový lidi pořád, kteří se chtějí podívat na dokument. Kde si ho pustíte? Jako nepustíte. Jako na možná Prima Zoom si ho pustíte, nebo na Discovery, nebo tak. Ale nějaký český dokument o českém tématu, nebo tak, nepustíte. Když začaly videokazety, VHSky, tak já jsem chodil do těch videopůjčoven, 90. leta, že jo, Rai video půjčoven. A vždycky jsem tam viděl sekci dokumenty. A tam byl jako portrét princezny Diany, přírodní nějaký věci, že jo, a to bylo všechno, jako nic jiného. Tak já jsem si vždycky říkal, tak kdybychom neměli českou televizi, tak ten trh chce toto. Chce toto, jo, protože nic jiného se nepůjčuje. A mezi tím regály to bylo třeba 10 kazet. A tohle, když si jako představím, tak to platí do dneška. Samozřejmě dneska je daleko víc kanálů, daleko víc možností, daleko víc tady my tady děláme. Něco, co se ještě před 10 lety nebylo možné a tak dále. Ale jako i tak prostě ta veřejná služba v Británii vznikla jako určitá pojistka pro to, aby existoval v tom světě, ve kterém my žijeme, nějaký prostor,
kde můžu, na který se můžu spolehnout svým způsobem, neříkám, že bez chyby, ale spolehnout, kde můžu vidět různý názory na různé věci a ten názor si můžu já sám vytvořit. To je důležité. Jo. Není to o tom, že co je v té veřejnoprávní televizi řečeno je pravda? Ne, ne, to vůbec. To vůbec. Ale já jako divák mám přístup k různým, stanoviskům. A teď to vypadá jako taková, jako že to je ta služba ve smyslu, jako, jako že to je služba obyvatelstvu. Jo? Nezapomeňme, že každý obyvatel je volič taky. A to tu Británii taky provázelo. Samozřejmě hlavní motivace byla, aby voliči se měli možnost rozhodnout. Všechny debaty, tak pak tradice všech i prezidentských debat, upřímné volby a tak dále, že v Americe, tak dále. Všecko sice to je kam je to komerční, ale ten princip je prostě mít tu možnost se s těma politikama jakoby bodkat nebo vidět ty jejich názory. Teď ta televize urputně se snaží, aby to každému dala stejný prostor a tak dále, aby někoho nezvýhodňovala a tak dále. Ona ho vždycky nakonec nějak zvýhodní. Prostě nejde to. To prostě je těžko udržet. Je to strašně těžký. To 20 vteřin dost, teď už mluvit nebudete, pane kandidáte. No ale ono taky jde o to, který tam pozveš, v jakým pořadí necháš mluvit. Jako tak. Ono to všechno, jako to nechci rozebírat, protože to je samozřejmě složitá jako matematika a nikdy nebude nikdo spokojený. A vždy nějak jako, vlivový argument, jo, tak jedné či druhé strany, jako desáté, patnácté. Ale prostě ten základní princip je, prostě mě se nemusí líbit, co Česká televize a Český rozhlas jako dělá ve smyslu, říká, ježiš, toho dělají moc a je tam moc kriminálek, je tam moc. Ale já se cítím svobodným člověkem, protože vím, že můžu, Mám auto, který umí jet 280, ale já nemůžu jet a nechci jet 280, protože bych to dělal. Já pojedu 50, ale vím, že můžu jet 280. Tak tohleto já převádím do té televize, do té služby, že jsem pořád v klidu, že naše demokracie je, náš svět je nějakým způsobem ještě pořád zajištěný nějakou pojistkou, že tady jsou nějaký prostory, kde se můžu podívat na nějaký nezaujatý, ale ve smyslu politicky jednostranně nezaujatý názorový princip. Jo. A takže můj případ třeba, když se dívám vždycky na nějaký ty weby nebo tak, že jo, tak prostě já jsem se to naučil v revoluci v 89. roce. Jo, jsem byl fascinovaný, že začínají vycházet noviny, že v těch novinách, které vycházely, že se lišejí ty zprávy. To jsem byl úplně fascinovaný, já jsem to do té doby nezažil. Jo, my jsme ročník prostě 73, že jo, tak my víme, že to byl šok, že tam najednou ve Svobodném slově se psalo něco jiného trošku než v Právu lidu nebo kde je. Takže tohleto já si držím do dneška a vždycky se dívám prostě minimálně na 10 různých jakoby webů. Včetně rozhlasu, televize a tak dále, a samozřejmě zpravodajství různý na internetu, včetně zase televize, abych jakoby viděl, jako, jak se o tom jednom tématu mluví na různých těch, to považuji za svoji svobodu, to takhle dělat, a kdyby mi tam ta česká televize chyběla, a ten rozhlas, tak bych byl úplně zoufalý, protože já bych vůbec nevěděl, čeho se mám chytit. Mm-hmm. Jo? Já neříkám, že to je pravda, já říkám, že to je, navíc ty redaktory to vidíš, jo? Samozřejmě. Ale hele, třeba já jsem teď dělal na vedcem práci o Severní a Jižní Koreji. Jo? Jako studentka dělala o televizním zpravodajství v České televizi, jak mluví o Severní a Jižní Koreji. A měla tezi, že o Severní Koreji se mluví jako té EE a o té dolní je to jako dobrý. Jo? Bez vod, jsou naši západní. Jakože. Ukázalo se, že to tak vůbec není. Analyzovala 3 roky zpravodajství. Normálně jako i jazykovou analýzu dělala těch textů, jo? V kterých a zjistila, že ani jednou tam nepadlo slovo totalita, příklad, ani jednou tam nepadlo slovo diktátor, jo, který v souvislosti s tou Severní mohlo být. A že vlastně, samozřejmě, když tam přijede Trump, tak to samozřejmě změť všeho, jako, to se všichni jako neví, jak se o tom má mluvit, jako, že ještě se potkají tam někde na té hranici, jo. Tak to je další. Ale, takže to já jsem říkal, to by se mělo poslat tato práce do České televize, to je vyznamenání České televize, že se o tom nemluví jako takhle. Jo. Takže já mám určitou, i tohle je drobná jistota, že třeba v tom zpravodajství jako opravdu se snaží o to, aby byli jako nezaujatý. Že to někdy se nepovede, nebo že pořad 168 hodin je v podstatě satirický pořad, tak to musí být trochu názorový, to se nedá jako nic dělat. Jo. To taky není prezentované jako zpravodajství. Jo. To je prostě publicistika, která už ten názor sobě jako může mít nějaký, respektive dokonce musí mít. Jo. Proto tak jako je taky nepříjemná těm politikům. Jo. To je, jasný, je obdivu ty hochy a dívky, co to dělají.
já bych to sám třeba vůbec nedokázal takhle. No takže veřejno, jako zavřít oči a nemít veřejnoprávní média, podle mě, je strašně smutný, v podstatě totalitní svět, který nám nemusí ještě nikdo jako vnucovat tu totalitu, ale my si vytváříme tím naprostým uzavřením do těch samostatných bublin, kterých žijeme. Jako. Můžu prostě sledovat nějaký jenom jednu televizi, nějakou komerční zpravodajství, který v podstatě nemá se zpravodajstvím moc společného, protože to je zábavní pořad v podstatě v principech jako zábavní pořadu. No a nebo se můžu dívat na nějaký weby, a to jsou všechno názorové weby, kde nevím, kdo za tím přesně stojí, tak dále. Tady u České televize rozhlasu vím, kdo za tím stojí. V tom smyslu, že vím, že taky se na tom podílím. Jako, jo. Takže jako, to mi přijde, že to je hodnota, která je nezaplacení. Se představil, kolik lidí teď říká, no však taky, to stovka nebo kolik teď je měsíčně. No a teď si vem, že Český rozhlas, a teď se pomlouvám, že nevím ty čísla, Český rozhlas má asi 23 stanic, teď už tohle chybčení, všech regionálních, jo, a těch digitálních. Česká televize má 3, 4, 5, v podstatě 6 už stanic, jako. To všechno, když vezmeš těch 250 nebo kolik koruny dohromady, dělíš to 30, tak dojdeš na cenu asi 2,50 nebo něco takového. Ukaž mi jediný médium, který máš za 2,50, jako kde nějaký noviny nebo něco, kdy si můžeš něco, a to je jenom jedno, jo. Tady máš celou tu plejádu, to je za 2,50 všecko za den, jo. Já beru, že tady, tady necháváme prostor, ať si nad tím, a naopak i věřím pod tím videem, ať si lidi diskutují, ať se tam do toho pustí tohle to využijí jako jistě otevření té debaty. I poslední věc, o kterou bych tě poprosil, kdybys mohl ty říct vlastně, jak to je s tím principem financování té televize veřejné služby, protože zase kdo by si mohl říct, no tak jo, ale proč to mám platit já, tak prostě té televizi se ty prachy pošlou ze státního a bude klid. Proč by to takhle bylo špatně? Nebo proč by to ohrozilo tu funkčnost? No, protože chceš vědět, kdo zatím je. To jsem říkal. Vlastně jako chceš vědět, že prostě je to samozřejmě svým způsobem daň určitá. Že jo? Jako solidární v podstatě. Že jo? Protože ten argument, že já se na Českou televizi nekoukám, tak já to nebudu platit. Je stejný jako proč platím daně, jako v tom to jakoby je stejný. Samozřejmě ty můžeš i neplatit, že jo, ale musíš teda nějak dokázat, že nemáš teda jak se na to koukat a tak dále, což myslím, že je to zákonně možný nějak, jako je. Horší to je s kontrolou tohle samozřejmě, no. Ale tak ten princip je asi ten, že takhle, zase každý země je jiný, třeba jinak to je na Slovensku, jinak to je u nás, mimochodem, protože ten trh samozřejmě na Slovensku třeba je menší a tam se, pokud vím, tak stát podílí nějakým způsobem dokonce na tom. Jo. Takže to už, když jsme se rozdělovali vlastně, tak v tom 93. roce se statut Slovenské televize právě mnohem víc navázal na státní aparát a tím pádem je také mnohem ovlivnitelná. Takže zase není, to jeden model, tak jako ta veřejnoprávnost, jo. Já to jako pro sebe vnímám tak, že prostě člověk platí jakoby daň za tu možnost mít, prostě platí 2,50 denně za to, aby prostě viděl 25 možných jakoby stanic, jako, což považuji za nehoráznost, že někdo zpochybňuje, že to je moc. Já se divím, když jsou vždycky, jako je ta novela zákona o televizních poplatcích rozhlasových, tak se divím, že vůbec o tom někdo diskutuje a že se to už třikrát nezvýšilo. Jako, to bylo absurdní, v jakým stane, jak nízko to je v tuhle chvíli. Ten mechanismus je takový, že ty peníze my všichni koncesionáři posíláme jakoby přímo té televizi, ano. A tím pádem ta televize má nějakou autonomii, ano. A ti politici, kteří chtějí mít na tu televizi vliv, tak ví, že na ně mohou mít vliv přes ty peníze a přes ty peněžní toky. A jestliže ti politici zabrání tomu, aby ta televize získávala víc peněz, aspoň úměrně k obecnému růstu cen, tak ji dostává do problematičtější a problematičtější pozici, kdy je slabší a snaz se na ní dá nějakým způsobem působit. A to už je ta politika, který tady se nechceme vyjadřit. Dobře. Protože to nevím, jaký vliv je tolik a spousta. A zájmu a opravdu jejich obrovská plejáda ze všech stran. Jo. Já to vnímám jako veřejná, když se něco jmenuje veřejná služba, tak v podstatě je potřeba odvodit od pojmu veřejný zájem. Uh-huh. A veřejný zájem je nadřazený pojem nad soukromý zájem v podstatě. Každý z nás má soukromé zájmy. A když ta dálnice, která měla vést do toho Hradce Králové, a jak ta paní, co pořád odmítala to prodat,
prostě v určitým okamžiku už jako se ukázalo, že je ona jediná blokuje to a že je ve veřejném zájmu, aby teda byla ta dálnice kvůli všemu možnému od obslužnosti až po nevím co, tak prostě dokonce tý paní hrozilo vyvlastnění, že jo? Což je něco, co si spojujeme s komunistickým režimem. Ježiš, totalita, vyvlastnění. To je normálně pojem, který se použil tehdy, pokud vím, Sobotka začala s ní o tom takhle i mluvit, protože ona tu cenu šponovala tak vysoko, že už to byly úplně nereální ceny. Takže se jako hrozilo jí, že když teda jako bude furt na tom trvat, tak prostě parlament prohlásí tuto vláda, návrh vlády a takhle, parlament prohlásí tuto dálnici za veřejný zájem a paní bude vyvlastněna za náhradu, samozřejmě za nějaký jiný pozemek někde jinde. Jako, a za cenu, která je obvyklá, to znamená její představy už jsou jaksi mimo. Nakonec to nějak dopadlo a ta dálnice už stojí, zaplať pánbu, to bylo hrozný tam pořád objíždět, ale to je jedno. A to byl veřejný zájem. Stejně tak si myslím, že je ve veřejném zájmu, aby existovaly nejenom veřejné školy vysoké, ale i soukromé, jako principiální. Já neříkám které a neříkám kolik, ani náhodou, ale mluvím o tom, že ten princip by tu měl nějakým být a je to ve veřejném zájmu. Proto si myslím, že je ve veřejném zájmu, aby existovala média, která nejsou jenom pod diktátem trhu, protože ten trh řídí všecko, všechny ostatní média, vidíme i jak, někde lépe, někde hůře, někdo, ale jako mít tenhle ten svobodný prostor, mít určitou tuhle tu jako pojistku, tak to si teda ty 250 rád zaplatím teda. A já bych i 10 třeba zaplatil za den, jako. Jo, prostě to si myslím, že je jako velmi cenný a jestli teda jsme těma klíčema něčím tady jako stinkali, tak si myslím, že to je jeden z výdobytků, ta veřejná služba. A ačkoliv se dneska na tu dobu 90. let a na Havla a tak dále, už zase se to všechno tak otočilo, že to vypadá prostě absurdní to připomínat a já vám teď ho řeknu, tak se stanu havlistou a sluníčkářem a tak dále. Prostě já myslím, že je potřeba vnímat ty věci jako v historickém nějakém kontextu. Jako. A tak prostě tehdy to byl skutečně jeden z výdobytků toho pádu totality, že jsme se nezbláznili, nebylo všechno klausovsky tržní a vznikla pojistka v médiích, že existují dvě média, teda tři, ČTK, která budou jako mít nějaký jiný statut. A ČT2 například v 90. letech, to byl kanál, kulturní kanál, plný dokumentů, který nám záviděli všichni okolo. Poláci, Rakušani nám ho záviděli dokonce, Slováci, všichni. Jo, to samozřejmě s digitalizací se to celé jako změnilo a tak, a to je zase jiný téma, programování televize a tak dále. To je jedno. Jo. Ta televize to nějak dělá, podle mě to dělá těch nejlepších možných jakoby, mezích a možnostech, jaký má. Vždycky to závisí na nějakých managementech, ty přicházejí, odcházejí a tak dále. Samozřejmě taky tam jsou ty dramaturgové, ty kreativní dramaturgové a tak dále. Já myslím, že jako ta televize není ve spádech nějakých spiknutí nebo prostě něčeho. Jak to vnímám já, jako člověk, který tam pracoval. Já jsem celá zaujatý, takže se omlouvám všem jako posluchačům. Já mluvím i ze zkušenosti, jsem tam 9 let jako působil jako interní zaměstnanec. A prostě mám na to samozřejmě ty nejlepší i ty jako horší vzpomínky, ale to je proto, že každá velká instituce sebou nese různý jakoby jevy, jako, ale to všechno zapomínám, nebo na to hezký člověk vzpomíná, že jo, zapomínám ve jménu toho, že takovýhle médium, podle mě, takovýhle dvě média, tři, je prostě podle úplně základ, aby existovaly, abych se jako cítil aspoň trošku jako v klidu a svobodně. Děkuji pěkně. Buzdra, a děkuji za tohle povídání. Děkuji. Myslím, že jsme tím otevřeli obrovské téma. I si trošku myslím, že jsme otevřeli i Pandořinu skříňku, že tam jako se strhne debata, ale jsem tomu velice rád. A pokud by ta odezva ukazovala, že to má smysl, tak bych tě hrozně rád pozval a říkal jsem si třeba, příště bychom se mohli bavit o pojetí zpravodajství. Právě, kdy to je zábavné, kdy to je infotainment, kdy je tam ten servis zpravodajský a jakou měrou obsažen, protože si myslím, že to je jako téma podobně třaskavé a které stojí za to opět zkusit nějakým způsobem uchopit a jak se nad ním zamyslet. Já si taky dám.